Dobrý den, dnes je 27.11. a my se nacházíme v Praze před výstavou Czech Press Photo. Czech Press Photo je výstava nejlepších a nejoriginálnějších fotografií za uplynulý rok. Zapojit se může každý. Tento rok to byl již 24. ročník. Tento rok zvítězila fotografie orangutana, který drží v náručí svého umírajícího potomka. Nyní jsme se přesunuli k Národnímu technickému muzeu v Praze. Národní technické muzeum se nám tento rok, kromě 14 stálých expozic, pochlubilo s expozicí Made in Czechoslovakia a ne průmysl, který dobil svět. Tato expozice je ke stému výročí republiky. Můžeme zde najít nejrůznější vynálezy bývalých Čechoslováků. Ať už jde o motory, vozidla, zbraně či vybavení do koupelny, vše zde můžeme najít. Je zde i dobový cukrovar, který zabere víc než jen jednu místnost. Tím to bude pro dnešek vše. Ahoj!